Vítám vás u dalších AI novinek. Pojďme se rovnoměrně podívat, že tenhle den, nebo respektive ten minulý týden, byl docela nabušený. Přepnu se tady na naší sdílenou plochu a začneme pěkně z společnosti společností OpenAI, která představila nový model, či GPT-4O Mini. Mini je model v minimální verzi, což je trend, který jsme viděli u všech ostatních firm a je to model, který je mnohem rychlejší nebo rychlejší než 4GPT 3.5 a levnější než, 3, než model ChatGPT 3.5. Tenhle ten model GPT 4 o mini 3.5 vlastně nahrazuje. Vy pokud se přihlásíte ve svých free účtech, tak tam pravděpodobně ještě uvidíte 3,5, půlku, ale za nějakou dobu byste tam měli vidět model 4. Oh. A když se podíváme na cenovky, tak tady přímo OpenAI zveřejnil takovou pěknou infografiku, kde je vidět, že oni v, od té doby, to zná od, od dubna 2023 do aktuální doby, tak v podstatě jsme se dostali na jednu desetinu, nebo téměř jednu desetinu cen za tenhle ten model. Teď, když říkám ceny, potřeba to chápat, a jak to myslím. A máte vždycky dvě možnosti, jak přistupujete k jazykovým modelu. Buď přes chat GPT aplikaci a to můžete už využívat jako uživatel. A to chcete posunout dál a máte třeba nějaký svoje aplikace, které běžejí právě na těch GPT modelech. To je vlastně core business celého OpenAI. A právě tady se bavíme o tom, že tenhle ten nový model nám otvírá úplně nové možnosti, protože je prostě menší, rychlejší, chytřejší než třeba půlka a pro provozování jakýkoliv AI aplikace, včetně našich chatbotů, který stavíme na platformě Chatbotters AI, tak jsou téměř za nula, protože už to nestojí téměř nic. Víc o tomhle modelu já vám budu točit se v samostatném videu, protože to zaslouží samostatný video, takže se to nebudu zbytečně rozkrcávat. Pod tímhle tím videem někde najdete link, kde si můžete projít základní informace, základní srovnání. Vlastně vždycky takový ten klasik, co známe, když se představí nový moda. Já v tom dalším videu to budu testovat v praxi a uvidíme, jak si tenhle ten model vede s 3,5 ve srovnání a se 4 klasickou. Tak, máme tady jednu, uh, jednu zprávu od Meta.ai, uh, Meta AI, což je mm, apka od, ModMety, plná AI funkcí, vlastně to běží Messengeru, můžete se v obrázky, tyhle ty věci. Obecně prostě Meta má problém s Evropskou unii a vypadá to, že uh, Multimodální AI modely od společnosti Meta v EU pravděpodobně neuvidíme. Je tady celý článek, o tom já ho nebudu um, v, detailu, v detailu rozebírat. Je to vlastně jako smutný z jednoho pohledu. A Evropa ve srovnání s Ázií, protože žiju v Ázii většinu roku, tak jako je, je zastaralá. Tak to prostě je. Pokud si někdo v Evropě myslí, že Evropa je jako na vrcholu, tak není. Evropa je dávno za vrcholem a ať je to americká ekonomika nebo je to azijský ekonomiky, tak nás úplně drtí ty trhy. Jenom mnohí lidi to furt neuvědomují. A blbý je to, že jak je zkostnatělá Evropa, tak se nás jako snaží chránit různýma jako protekcema, nebo ne protekcema, různýma jako privacy shieldama třeba od Evropské unie kvůli jako datům. No a tím nás dělá míň a a konkurenceschopný, jo? což je vlastně neúplně výhodná pozice. Cloud, můj nový oblíbený model, fakt oblíbenější než GPT, používám ho vlastně v poslední době asi navíc uh, aktivy, používám Clouda, měl už uh, aplikaci pro iPhony, nově máme Android app, ka funguje skvěle, co je jako samozřejmě nevýhoda proti chat GPT, není tam ten jazykový modul, ten hlasový modul. Jo? Ty z vás, kteří jsou zvyklí komunikovat přes vás, tak samozřejmě chat GPT bude fungovat líp. Já vlastně nějak furt komunikuju textem, takže pro mě Claude je, jako nechci říct number jedna, ale moje první příčka se dělí mezi chat GPT a Claude takže zkuste. Pojďme se podívat na nějaké novinky, které jsme představili v AI univerzitě. Vyslyšeli jsme vaše prozby a celou AI univerzitu jsme úplně zjednodušili. A krok jedna, udělali jsme nějaké auto onboarding, kdy všechny, všechno schvalování vašich nových profilů, které jsme dělali ručně, teď dělá náš AI Albert, náš chatbot založený na umělé inteligenci. Zjednodušili jsme všechny vlákna v prémiovém obsahu, to znamená, máte jedno vlákno s obecnou diskuzí, kde už třeba jsme tady někde minulý týden informovali o této novince, či GPT 4 O. A ty z vás, tady ještě nemají, tak já vám tam spustím chatbot, abyste si to mohli vy studenti v AI univerzitě vyzkoušet tenhle ten model. A druhý hlavní vlákno je hlavní přehled, kam dáváme prostě hlavní témata, udržujeme pěkně ve vláknech. Všechno naprosto jednoduchý. Velkou novinkou, která bude teď přibývat na začátku určitě každý týden, každý týden přibyde nový AI expert, což je specializovaný chatbot, který budou muset využívat pouze studenti naší AI univerzity a který bude se vždycky specializovat na nějaký úkol. Máme tady našeho Alberta v nějaký super verzi, kdy on sám se dokáže napromtovat a pomoct vám s většinou úkolů budem přidávat marketingové chatboty, koučovací, čer, koučovací chatboty a chatboty, které vám prostě zjednodušej a to, jak pracujete s AI. Protože mít vlastní agenty, to je vlastně budoucnost AI. A já jsem si tady trošinku nahrál na... A kde pak to mám ten článek. A já jsem si tak já ho, já jsem ho sem nakonec nezařadil. A já jsem si trošičku chtěl nahrát na přístup open, open, AI, která vlastně definovala pět fází vývoje a umělé inteligence až do té obecné umělé inteligence přes nějaký jazykový modely, kde jsme teď. Pak jsou agenti, to, je, to jsou prostě přizpůsobení přizpůsobený jazykový modely, který vám dají konkrétní úkol. To jsou tyhle ty naše agenty, které budeme stavit. Jo. Pak jsou tam různý a pokročilí Řekněme nad agenti, který ty úkoly realizují. To znamená nejenom, že vám řeknou, co mají dělat, ale ještě to realizují a pak to vlastně pokračuje do umělé inteligence. Takže tohle je náš velký vývoj v, AI univerzitě a každý týden se můžete čekat na novýho, novýho agenta. Pojďme se podívat, a dal i 3 model, který běží a včet GPT, placený verzi, grafický model, prošel potají pravděpodobně updatem, protože tenhle ten model si vždycky neporadil vlastně moc dobře s textama a teď, když mu zkusíte anglický texty u diakritiky má furt problém, i když se mi občas něco podařilo vygenerovat, tak s anglickýma textama si dokáže docela dobře najednou poradit. Takže je pravděpodobný a asi se o tom dozvíme, možná v dalším týdnu o tom budu mluvit, až vyjde oficiální oznámení, že, čet, že dal i trojka má nový update a líp umí pracovat s textama, což je skvělý. Mistral AI firma, open source firma, která dělá jazykové modely, velmi slibný jazykové modely a tady se nám rodí další hráč na poli umělé inteligence dlouhodobě, z mýho pohledu, jo? stejně jako byl dřív Claude, který, tak jsme o Antropiku jako mluvili občas a najednou Claude dostal miliardy a investic a v korunách a vyhypoval se a u Mistralu mám pocit, že, bude nasta, že nastane, on je jako zafinancovaný taky a že nastane takovýhle podobný hype. Vydal Um, nový model CodeStrell Mamba, jo, tenhle ten model je trénovaný hodně vlastně pro, pro kódování, je tady zase nějaký srovnání ostatních modelů, ať je to CodeGemma od Google nebo Lama od Facebooku, a jak si vede a s nějakýma táskama, takže pokud jste fanoušci jazykových modelů, tak tenhle model ještě vyzkoušejte. Společnost Google představila Announcing Google Vids, což je apka, která poběží v Google Workspace, na v verzích, zatím je pouze v Google Apps, takže ji nemůžu ani vyzkoušet, nebo jak jsem se potom nepídil, počkám, až bude v Google Workspace. A je to v podstatě AI aplikace na tvorbu videí. A já se ji spustím takový, udělám takové jako... Bye vypneme zvuk, ten nepotřebujeme. jsou to v podstatě videa, kdy vy si promptujete, kdy vy si promptujete, co chcete. Jo, tady nám to ukáže paní za chvilky product overview of new product for launching. Propojíte to normálně s dokumentama, jo, to znamená máte nějaký... Třeba já jim máme mám, prostě dokument, kde si píšeme jako nějaký přidaný hodnoty její a on vám tady vytvoří na základě AI video, kam můžete dát zvuky jo, rozanimuje vám ho a je to vlastně asi, je to pro tvorbu no, propagačních videí, řekněme, takový vlastně jako roz, a prezentace, ale je to fajn. A určitě se na to těším, že to budeme zkoušet, zatím to je pouze pro nějakou skupinu lidí, ale je tady vidět jasný směr Google. Mimo jiný, a Google oznámil, že bude hlavním AI partnerem na olympiádě ve Francii, v Paříži, tuším, že to bude, takže Google tam bude hlavním AI partnerem. Takže vidíte, jak AI nám tady všude roste. Ty z vás, co používají appku YouTube Music, skvělý nový funkce se rolujou a, to je conversational radio, to znamená, můžete si přizpůsobit pomocí promptu jako rádio, takže nějaký playlist řekněme. A je tam přidaná funkce podobná jako Shazam, to znamená nahrajete písničku a on vám ji rozpozná a pak vám ji pustí. A já osobně nemám Spotify, používám právě YouTube Music, protože to fungu... YouTube je jako moje platforma, kde hodně fungují, nechci koukat na reklamy, takže mám YouTube bez reklam, plus samozřejmě mám k tomu YouTube Music. Takže za mě úplně super feature. Další bombice, Microsoft Designer, Microsoft Designer je alternativa Canvy od Microsoftu, přišel s celou hordou a AI feature, který tam můžete používat. Jo? Můžete za sebe dělat různý avatary a hladit si pozadí, odebírat, přidávat a, a, tuny věcí, které já tady nebudu probírat, za sebe budete mít link pod videem, tak se na to určitě mrkněte, stojí to za to, je to, je to bomba. A Amazon a spustil vlastního AI asistenta pro nákupy vlastně na Amazonu, což je skvělý, jo? No, tak je to asi, tohle je prostě trend, každý z těch velkých mluvícího asistenta, on vám bude jakoby radit, ale bude vám podstrkávat samozřejmě věci z toho jejich danýho e-shopu. Jmenuje se Rufus a koukal jsem na nějaký videa s Rufusem, to prostě jako dobrý AI prodejce na webu, za mě jako skvělý. Dneska to zakončíme, bohužel jim nefunguje web, ale platformou Storm. Ty z vás, kteří znají Perplexity. Perplexity je v podstatě alternativa k jazykovým modelům, která funguje na základě je to chytřejší jako je AI Google, když to takhle řeknu. Jo? Jak fungují modely typu Perplexity, který je placený v nějaký verzi a Storm, který je open source. Fungují tak, že vy když něco hledáte, začnu u jazykových modelů učit GPT. Když něco hledáte v ChatGPT, GPT, ptáte se ho, řekněme novinky o čet GPT 4 o mini, jo? tak on vezme svoji znalostní bázi velkou, co má, a z toho to nějak složí. Možná se něco domyslí, domy když tam nenajde dostatelnou těch informací a něco vám vyplvne. Tyhle ty modely typu Perplexity a Storm fungují tak, že vy mu něco zadáte a oni začnou hledat na internetu. Udělají si databázy toho tématu aktuálního a tam teprve pustí jazykový model a interpretují ten výsledek. Takže mají aktuálnější data. Že pokud jste aktuální data, tak Perplexity je ten nástroj, který potřebujete, nebo v open source verzi je to právě nástroj Storm. Tak, z dnešních novinek všechno. Díky těm z vám, co dokoukali až sem. Dejte nám follow, dejte nám komentář a YouTube tohle video zobrazí i ostatním. Pro nás je to samozřejmě impuls, že tyhle videa budeme točit dál. Chceme, aby tenhle kanál rost. Díky vám, abychom byli schopni tvořit víc kvalitnějšího, lepšího obsahu, takže nám dejte follow a vidíme se u dalších videí. Ty z vás, který chtějí AI posunout na další úroveň, vyzkoušejte naši AI univerzitu na zkoušku, kde si můžete vyzkoušet některých z našich agentů, který jsme pro vás připravili. Mějte se krásně a vidíme se u dalších videí.